co vás sem dneska vlastně přivedlo? Tak přivedlo mě sem hlavně, protože chci finanční svobodu určitě. A nikdy jsem nechtěl vlastně jako podnikání, už vím, že chci podnikat jako od malička, protože jsem viděl tátu podnikat, jeho kamarády podnikat a takhle. A v práci mi v podstatě nikdy nedával smysl. A pak jsem se dostal, pak jsem se urazil, tak nějakou dobu prostě jsem tady ty věci šli mimo, teď jsem se dostal někam, kde jsem se prostě už potřeboval rozhodnout pro něco, ale nechtěl jsem prostě trávit, brát si z práce sebou domů, trávit prostě, dávat prostě, myslím si, že je nová doba, že prostě, že to přechází, že prostě není normální pracovat celý den a nemít z toho nic, prostě být prostě nějaký kýsní pořád, časový a finanční a tak dál. A v podstatě já se asi přiznám, že prostě na takovou příležitost jsem prostě čekal a hledal jsem něco takového. A vyvedl mi jsem článek od, co jsem čet o Nazar Hul. Tak jsem čet o něj článek a postupně přes další články jsem se dostal postupně až pak na podnikání na Amazonu.cz. A to mě okamžitě mě to zaujímalo. V podstatě já jsem na tohle narazil a byl jsem prostě asi 3 dny na internetu. 3 dny na internetu a jsem procházel prostě tyhle ty související články s tím. Jak se vám líbí dnešní workshop? Určitě asi je tady spousta informací zahrnutých vlastně v podstatě, co je třeba, ale ten workshop asi už je dobrý už jakoby před tím workshopem si o tom něco načíst. Že tady už pak jako už se jde jakoby takový z dohloubky, tak aby už člověk byl trošku v obraze. Slyšel jste někdy předtím, než jste se dostal k naší kampani o Amazonu nebo o prodeji na internetu? O Amazonu jsem slyšel jakoby samozřejmě, ale nikdy mě to tak nějak nenapadlo prostě, jo. Je to fakt, mluvíme to přednou jsem ta informace, ale nenapadlo mě to. No tak jo, tak děkujem za rozhovor. Jo, já taky děkuju.